The Dark Zone's walled off, and with good reason. It's where the infection hit hardest, to the point where no one, not us, not LMB, not anyone, could hold it. Now it's a no man's land, full of people willing to take their... Jo, bravene, myslím, že tohle je ono. Já bych potřeboval náboje, mě už dochází, jak si. No, tady je nějaký obchodní, je tady reštok. Tak jo. Tak zase 5 minut pauzíčka, uděláme... Podíváme se. Wow, on tady prodává celkem dobré. Tady je vlastně jiná, měna. Tady se vlastně platí tou, jejich měnou. Hele, má na toho... Oh. To je pěkný. Tak jo, budeme se týkat na naši výbavu, jestli náhodou není potřeba něco vylepšit. Teď nevím, jestli si mám ven vzít pušku, nebo entering contaminated zone. Nebo AKčko, co myslíš? Koho? Ostřelovačku nebo AKčko? No. Ostřelovačku si vem. Tak jdeme tam. Počkej, stůj! Backup activated. System rebooted. Caution. Entering dark zone. Entering dark zone. Je to vypadá jak Silent Hill úplně. Tak jo, tady se podíváme trošku. Tady co dá najít ta nejlepší výbava právě v té dark zóně. Takže bychom měli hledat a nenechat se zabít. Když uvidíš nějakého hráče, který má vedle sebe lebku, tak znamená, že zabíjel ostatní nevinné hráče, a to znamená, že je rogue. Tak jo. Tady je pořádná mlha. Počkej, ne, počkej, já si zalezeme si. Oh, půjdeme se. O metro. Na jakým tlačítku se mává? Jsem připraven, víš. Jo. Nepřátelé, spoustu nepřátel tady. Někde. Warning. You are now entering a contaminated area. Tady jsou hráči. Kde jsi? Nevím, šel jsem rovně. Tady už po nás jdou NPCčka, tady už jsou hráči. One Division Tech. Tady prohledáme, tady to je drsné. Tady to je docela... docela strašidelné. Oh, tady je. A potřebujeme... rank 1 o 8. Oh, tak to bychom měli trošku levlit tady. Než něco budeme moc vůbec vybrat. Oh, tady je baťoch. Baťušku, je co? Nic, no to nemám místo. Ty nemáš místo? No, nemám jakože, mám jakože plno lékárniček i granátů, chápeš? Ej, aha. Tak jdeme ještě níž. Halo? Halo, možná ti hráči, co tady teďka byli před náma, tady stihli vystřílet. Aha, tady potřebujeme zase 8. Další baťoch, to jsou samé americké zásoby tady. Počkej, tady... Řinku. Jo, tady jsou víc mrtvol. Kde je víc mrtvol? Jo. Tady je docela hodně zamořený. Jo, to je. Tady další truhla. Ne, potřebujeme zase... ten Dark Zone rank 8. Tak to, abychom šli zabít nějaké NPC nebo hráče. No spíš ty NPC, my jsme ty hodný přece. No tak budeme zabít zlé hráče. Tak budeme zabíjet zlé hráče, to je pravda. Lovci lidí úplně. Máme docela špatnou výbavu, ale zatím. Takže bychom měli... To je kontaminované. NPC. Narazil jsem tady na dva hráče, ale ty jsi někde motal vzadu. Tak jsem se na to vykašlal. Wow, to je zajímavé podnebí, že? Vypadá, kdyby vybuchla sopka tam
té předchozí části, když jsme tam vstoupil. Takový ten smog. Ten popílek, co padá vždycky po sobce. Jo, máš pravdu. Pojď tady. Ale tamhle něco je, ale nevím, co to je. Nějaký označení. Jo, já jdu k tomu. Třeba to bude něco zajímavého. Oh, tady jsou nepřátelé. To jsou NPCčka. Oh, tady jsou hráči další, aha. O tom fialovým. Pokud mám stík. Jo, mám nějakou kontaminovanou, vidíš to na zádech, jak mám na prdeli tu? To znamená, že máš u sebe kontaminované věci. Takhle tady nějak hodně hráčů. Jo, drž se od nich trochu dál, já nechci, aby se do nás pustili. Tihle jsou určitě spolu. Počkej, jo. To jsou další hráči. Už to mám taky. Potom to musíme extrahovat helikopterou. Tady projdeme. Voilà. O, Dark Zone 2. Objeveno. Taky, taky. O! Uííííí. Elegantní. Jop, tady to je. Oh, díky. Právě jsem si vzal tu pušku. Ale fuck, to se nakládají. Se s tím neserou. Oh. Zasažen. Jsou všichni. Ale mám další rank. Bojku. Jsou mrtví. Je tady víc. Dobrý, já zavolám tu extrakci. Oh, mě tady zabíjala ty NPCčka. Jsi živý? No. Ne, lékárničky, já už nemám lékárničky, sakra. Tak jo, zavoláme tu extrakci, jo? Pojďte si pro nás! Tam to fialo, víte, ten tvoj. Já to vidím. Máš dvojku, co? Aha. Tak jo, za chvilku by měla doletět ta helikoptéra. Teď nás někdo nesmí sejmout. Za minutu až. Tak jo. Tak teď se hlídá, ať si pro nás nedojdou lidi. Já si vylezu tady na ty výškové body. You've got a bird inbound on your position. Dívej se kolem sebe, jestli nahoru. Si pro nás někdo nejde. 40. Dramatická chvilka. No, jak jsem... Vrtulník přilétá. A zatím... O, vidíš ten obrovský barák před náma? Ale hráči, nebo co to je? Ne, to jsou banditi. Tyhle jsou ale odhodní, svině. Ou. Ale to bolí, vidím. Já jsem na zemi. Item extraction is go. A ten polomrtvý. Zůstaň se mnou. Je. Zůstaň při mě. Dobrý, už si to máme. To je nade mnou. Díky. Pojď, extrahujem. Cíl jsem to! Taky. Tak jo, leď. Tak, leď. My odsud padáme.
Tady jsou rogové. Oh, shit! Hořím, hořím, hořím. Oh. Dobrý, jednoho mám. Jo, dostal jsem ho. Jednoho mám. Oh, to je také zmatené, ten boj. Všechno poberu. Dobrý, všichni? Tady se nevyplatí teďka při té otevřené betě být rouk, protože všichni rádi střílí na tu lebku. Jo. Dostal jsi z těch rougů nějaké kontaminované věci? Ne, ne, nezískal. Ne, taky ne. Nic normálního jenom. Akorát nevýhoda toho rouga je, že ty se nemůžeš schovat. Kdyby ses mohl schovat, tak by to bylo zajímavé, ale jakože ty musíš prostě furt utíkat. A utíkej si 5 minut třeba před někým. K náboju, no. Co tě ještě všechno? No, heledí. Finská čtvrt. Tímňaní. Jsem do čínské čtvrtě. Čínská čtvrť? Oh, Chinatown. Oh la la. Tady vpravo je nějaká kontaminovaná zóna. Chtělo by to mít ještě větší. Myslím, že když v té Dark Zóně umřeš, no. Umřeš jako rouk, tak ztratíš trošku té, jako toho levelu. Nějaký ten postup. A naopak, zabíjením zase získáváš a tak. Tak a tak dokola. Tady je vstup do podzemí. Jsem tady víc hlasu. Taky. Tak jo. Pojď půjdem doleva. Jsou za náma. Kdo je za náma? Jo, aha, to jsou... To ty obyčejný. Jo, to jsou obyčejný, jasně. Pojď půjdem tady doleva. Ne, tady má, se dostaneme zase na ulici, ok, tak doprava. To všude vybuchuje. Ale níž. Jo, půjdeme ještě níž. Co kurva? Oh, to jsou minibosové. Zpátky. Jo, někdo střílí z boku. Kdo střílí? Nevím. Sakra. Tady zalezu dovnitř. Tady je hráč. Necháme ho, ať zemře. Kdo tam je dole? Kdo je to tady? Mám ho. Mě nasadl docela krep. McGrady. Je po něm. Sakra, chtěl by to, aby nám začaly padat nějaké lepší věci, nejenom zelené. Tady je. Už mě dochází pomalu náboje do té M4, nebych to šel. No tady na druhé straně přebíhá. Mám radioaktivní... to... výbavu. Okej. Nevím, s jakým mám běhat. Kde chceš? Běhá za náma ten týpek. Jo, vidím ho, vidím ho. Dobrý, máme oba. Rogue agent neutralized. No, moc velkost nedostane ještě. Takové války tady. Ty vždycky proběhneš tím healem, já tě zastřelím. Musíš říct, jako. No dobře, tak jdem zpátky do té základny. Tady. Jo, tohle je ta další extrační zóna. Že? Já nevím. Jo, ona je hned tady
kousek. Tady další člověk. Čau, Ravko. Kam běžíš? Zdar. Au, byl jsem zasažen. Kým pak? Nevím, ale někdo mě zasáhl lehce. Pošimral tě. To se dinky mě trefil. Jo, tam nahoře je snipa. Kontaminovaná zóna. Já mám nějaký klíč k těm truhlám v té Dark Zóně, takže by se mě rád použil. Road closed. Oh, tady jsou elitky. Pojď sem, Ravene. Já tam nejsem, Silvre. Tak pojď za mnou. Tady je zóna, kde se mohl by být nějaký věc. Jo, jo, tady. Jsi tu někde blízko? Tak jo, tady opět, tady musím přeběhnout. Tam jsou dva, tři snipři tady jsou. Ne, schovej se, Ravene. Asi chce, abys ho revivenul, Hopper. Mě kropí ten s tím kulometem, plus tady je asi milion sniperů. Já tamhle to mám. Tam už jste. Uhni, nebo to je po tobě. Jo, dobrý, střelí po něm. Mám ho. Je po něm. Nějaký věci z něho padly. Já si je zkusím oběhnout tady. Jo, tak bolelo. Ow. Co jsem vám zařval? Neumírej, Ravene. Nevím se. Dolů. Tady teda je celkem dost. Ale toho elitního už jsme zabili, že? Toho, co měl jméno. Jo. Pěkně. Nový rank. Kolikátka už? 8. Dobře. Ravene, ty jsi dobrý sniper. Musíš do mě. To naší do něho. Já musím šetřit, ty? Já teď nemám nějak si... Ano, do té sniperky asi moc nábojů nemáš, že? Už žádný. Dobrý, je po něm. Šeci? Tak já si jdu pro tu věc, co z něho padla. Padlo ti taky z něho něco? Tady. Něco z něj spadlo, ale to jsou jen ty peníze. Nemůžu skočit. Pojď ke mně, já tě trošku... Aha, ty už máš plno životu. Teď nic nebude, no. Tady je truhla. Radioaktivní. To můžu vzít. I když na ty kontaminované věci jakože nemáš moc místa. Nemáš, tam máš asi 6 nebo nějak. No, mám 6 asi. Tak jo. Další extrakce probíhá. Tak se tam podíváme. Já bych to stejně rád extrahoval, ať toho netaháš moc. Potom náhodou najdeš víc věcí a už nemáš místo. Tady jsou další. To SMGčko párkrát vystřelím a už... Oj, on tady ještě jeden. Baseballista. On je tam víc. Tohle je správný místo teda. Jo, to jsem viděl. Pokropíme. Toho mám. Ty kromě střílí ten s tím kulometem. Potřeboval bych, abych to nějak střílel. Vteřinku jen přebil. Díka, hodí. Je po něm.
Dostáváš stejně bodu jako já, nebo jak to je? To nevím, já myslím, že jo, že se o to dělíme. Ale nevím přesně, jak to je. Lák šiltovka. Tady budeme běhat v kruhu, nebo někam jdem? No, čekám, až se mi tady ukáže, že můžu zavolat, ale... Z takého se mi neukazuje. Už. Pojď sem ke mně. Stůj. Dobrý. Tady chce tehle, tady nemá co dát. Nevím, asi nás chce zabít. Chopper is inbound. Za chvilku tady bude ta... helikoptéra. Máš ještě nějaké lékárničky? Ne, ani jedno. Tak jo, uděláme to tak. Já půjdu extrahovat první, protože mám o jedno políčko víc životů. Ty mě budeš krýt a pak se prohodíme, jo? Jo. Útočí NPCčka? Jo, NPCčka. Ten gejčko je na nic. Jo! Je tady někdo mlátí bitbolovou palkou, aha. O, modrá! O, aha, to bylo oblečení. Stůj na místě, Ravene. Jak získám pistol, vlastně to jsem zapomněl. Pistol, dvakrát trojúhelník. Jo. Jo, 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 jo. Rok. Co nám tady objevil? Vyskytl. No, vlastně. Ty do něj. Ona si omylem. Tady je další, tady je další, Ravene, za nama hned. Počkej, tady jsou nějaký náboje a peníze. Já náboje potřebuji. Cargo pickup underway. Ne, po něm. Žádný hráč se s náma nebude srát. Pojď, Robin, já už extrahuju. Já mám sněji ty věci. Jo, pojď extrahovat, budu ti kryt. Už jsem měl, myslím, že teď mám plno. No. Máš to? Jo. To nebudu brát, tohle je... To jsou další NPCčka ještě. Ještě jedno. Pojďme. Tak. Tak. Pozor, rouk. Kde, kde, kde? Packages secure. Extraction complete. Dobrý. Dobrou. Lidi se pouštějí do křížku se špatnými lidmi. Možná bychom teďka mohli sejít resupply, no, co myslíš? To bylo nejlepší. Už dochází granáty. Já až tady střílím už jenom s pistolkou. Tak jo, jdeme na checkpoint, pojď. Já běžím dolů. Ne, nechci těžkou výhodu. Tak oni běžejí pryč, jako tak. Já bych tady mohl dělat výškovou výhodu možná tak na ty kočky, co jsou dole. Kolik mám? Kuličky jdou za nima. No zase, už mám docela absenci náboju. Očkej tady! Nechoď tam! Kurva. Tam ho. Teď to skýtal ode mě. Chceme dodělat. Dobrý, máš ho. Chlapci ze včera. Jenom lékárničku jsou, ne? Kill mě, já tady chcípnu. You are now entering a contaminated area. Exiting the contaminated area. Ne, nerašuj to moc. Friendly division agent is down. Ten to tam rašina je po něm. Jenom náboje. Úžasný. Zpátky, zpátky trochu si to stáhni. Já se tady snažím kryt tím štítem. Já musím do nich palit devítkou.
Mě ten štít mě ještě chvilku drží. Pop, už ne. Pozor, Silver. Co? Granát. Jo, přes co mě střílí. Já mám jen... Ne, zales, to nemá cenu. Potřebujeme tady posily. Dobrý, už na ně jde ani někdo z boku. Pekra. Musím se healnout. Ty trošku nebudu bojovat. Vem si tu schopnost na to léčení. Já myslím, že ji mám, nebo nemám, nebo nevím. Pozor. Jo, on je střílí přes tu zeď. Teď jsem ho pokropil. To chce si oběhnout z druhé strany. Já si oběhnu z druhé strany. Tady jdou lidi s turima, já to vezmu víc zprava. Dobré. Jo. Pomohli ti? Jo. Já se stahuju. Jo, tady chcípnu. Jo, stáhni to. Já ho dám, postavím na nohy. Tady je tureta. Ježišmarja. No, tady je další rouk. Já přes tu mlhu a další. Další. Jsem ho pokropil. S nima. Se rozdělili. Neplitvi ty náboje. Tam někde by mohlo být, tam někde by měl být konec mapy. Tak ne. Sakra, co to tady je? Nevím. Tady to nějaký zelený. Jo, no. Tady jsme nebyli. Ne. Oh, on má dobrou zbraň. Bacha. To jsou NPCčka, Davene. Jo. No, tady chcípnu. Došlo mi na něj. Ješ? Schovej se, nevylezej. Tady je nějaká základna NPC, ježišmarja! Tady chlap s plamenometem, Dravene! Au. To tím nic, ale jsem na zemi. Já myslím, že to bezvládnu. Jo, zvedám nějaký hráč. Mají tam jednu věž. To se pokusím zvedat. Dobrý, věž je dole. Stůj na místě, já tě vyléčím. Tak. Vyčistíme to tady. Každé tohle místo je na mapě? Wow, tenhle je elitní. Pakhle, tohle je elitka. Aha, Ravine, za náma je rouk. To se, já se nemám kam schovat, ne, jak si opříklad. Agent on your team is down. Zadu rouk, zadu NPCčka, jsem mrtvej. Sakra, měl jsem jít do toho blížšího spolu. Já budu brzo taky mrtvý, jestli si nepohnu. Tady je McGrady. A do prdele, jde tady ještě po mě ten plamenomet, to si děláš prdel. Tak no to je, ty tady nemá ta ženská. Nemá. To bude tím, to bude vinným tomu. Budu asi najít ten jiný ten, abych si když tak.
Po mě tady jde chlapek s obrovským plamenometem. Já to natočil. Sakra, jak daleko mu to doplivne? To je ho plivátko. Kde seš, tam seš. Ale bacha, nechoď sem jen tak. Já tam nejdu jen tak, neboj. Úplně mu střihnu teďka do těch jeho. No, dobrý, vybouchl. Aha, tohle není hráč, on tak jenom vypadá. Dobře. Kontaminová. To byste tam nemám, neměl byste tam náhodou spíš chodit v nějakých protichemických oblecích, než takovýhle bundice, kalhotech a kiltovce. Oh, já jsem dole. Já bych se toho bál jako. Tam jen tak takhle chodit. V té kontaminované zóně. A rogue agent has been neutralized. Dostal jsem je oba. Ty loot extraction to máš. Rogue agent down. Mám rank další. Silvret, tuhle bednu jsi měl? Manhunt. Accident, the contaminated area. Tak teďka to, co jsem z nich pozbíral, musíme rychle extrahovat. Já už mám taky plno, takže. Já mám stejně taky plno, no. Tak. Fuj. Toto bylo vohu. Stůj na místě. Oh, děkuji. Nezač. Rychle to extrahovat. Ale hodně rychle. A střel budu já. Ok, tak střel. Boom. Oh, oh. Oh, oh, oh. Sniper. Sniper Elite. Další hráč. Bacha, bacha, letí na tebe se sekou. Rouk, rouk. Dobrý, je po něm. A je po mně taky. Já po mně taky. Já jsem přišel svý svět. Já tě tady nechám, spawni se sem. Mně se berou. Další sniper. Není dobrý, utíkej, utíkej, utíkej. Dostavil, přesně.